Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, les Mr. Invicto a tady tato úžasná, šarmantní, okouzlující, spolehlivá, naprosto dokonalá slečna je Katka. Je to prostě něco úžasného, fotí takhle nádherný slečna, jsem z toho úplně na větvi, že se mnou fotí takový slečny, který fakt vypadají hodně dobře. Když už slečna se mnou fotí, to znamená, že vypadá hodně dobře, protože já fotím šperky drahokamy a dělám projekt Invicto a jsem jediný na světě, v Evropě, ve vesmíru a v celé galaxii, kdo to dělá a vybírám si jenom na to babi, které jsou prostě the top. A když tady fotím kaču, tak top bude. A za tý kačce chtěl moc poděkovat, hlavně, že jsme se rychle domluvili. Včera mi napsala, dneska fotíme, tomu prostě říká masakr, total, inferno. Kači, díky moc, mi teďka jdem fotit nějaký ven a potom ty fotky čekujte na Facebooku, lidi, tak se mějte a čus. Čus.